Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry v F1 23 za Manor Racing Team a vítám vás před velkou cenou Japonska. Míříme na Suzuku a nemůžu se dočkat, čeká nás také už brzy Katar, na ten závod se těším extrémním způsobem a nejprve ale Japonsko. A co nás čeká a nemine, čekají nás také nějaké upgrady, doufejme, pokud neselžou. Tak uvidíme, jak to klapne, tak se na to pustíme. Takže já vás tady všechny zdravím, vítám ještě jednou, díky předem za pozornost. Víte co? Plácněte tam palec nahoru, moc tím pomůžete mně a mému kanálu. Díky každému také za odběr případný, nebo za členství. Pokud budete velice hodní a štědří a budete podporovat můj kanál dlouhodobě, tak se můžete dostat jako někteří členové třeba i na můj vůz v rámci těchto let's playů. Členové kanálu, kteří podporují 3 a více let, mají své místečko na voze a snažím se to pravidelně aktualizovat, pokud někdo nový se dostane na ty 3 roky, takže taková drobná, třeba ještě odměna i navíc, takový bonus, díky moc vám všem. Teď už ale pojďme na to, jak jsem zmiňoval, vidíte tady ty 2 upgradey, vypadá to, že by to mělo být před ještě tím cestováním na další velkou cenu, tak uvidíme. Pojďme tady rovnou sfouknout aktivity. A máme 2 dny, buď týmová sláva, jasně, anebo zkusit zvednout, ne, pojďme dát týmovou slávu, pojďme dát týmovou slávu a to bychom měli, nic víc na výběr nemáme. A dívám se, kolik by stál maximální upgrade mechaniku pro pitstopy, 5,5 milion, to už je přece jenom trošku hardcore, to už si budeme muset počkat, já věřím a doufám, že ty 2 budou dostatečné a už to bude víceméně v pohodě. Mimochodem, kolik stojí simulátor na první úroveň? 1 200 000, to není úplně šílené. Ale my spíš teďka už opravdu se dostáváme do fáze, kdy budeme potřebovat našetřit na nějaký spec 2 upgrade továrny vyloženě. Protože za chvilku se nám uzamknou všechny ostatní upgradey a už nebudou dostupné, dokud se nedostaneme na spec 2 úroveň a nebudeme moc zlepšovat svůj vůz. Takže už brzy to bude nutné, ale prozatím tedy, ty vole, nebo že bych to tam ještě fouknu, našetříme do konce sezóny, já jsem říkal, že už nemůžeme si to dovolit. Já myslím, že možná počkáme, jestli tam nějaké upgradey budou, počkejme si a uvidíme. No a druhá věc je ta, že nám hlásili, že bude na příští sezónu velká změna regulí a bude tam tedy spousta upgradeů, které bude nutno adaptovat. A nemá smysl teďka upgradeovat nějakou část továrny, kterou to postihne. Takže raději si opravdu vyčkejme a uvidíme. Můžeme tady ale fouknout nějaké upgradey ještě motoru, jinak máme ostatní rozpracované a více by naši zaměstnanci nezvládali. Tady už máme nastřádanou hodně velkou slevu, tak za kilečko to tam foukneme. Proč ne? A potom je tady 49% sleva 663 bodů, což bychom mohli, ale nemáme samozřejmě možnost vyvíjet 2 upgradey najednou. Tady pohled na průběžné pořadí ještě. Verstappen, Hamilton, Russell, Perez, Leclerc, Sainz, Norris velice těsně u sebe. Pro mě 14. místo 14 bodů. Stále na tom se nic nemění, akorát Stroll nám v poslední době trošičku poodskočil. A Duhan bez bodu. My jsme stále 8. 2 body za Williamsem. Stále šance na 7. místo. No a pojďme to posunout a doufejme, že ty 2 upgradey neselžou. Selhali. Jeden aero upgrade a jeden upgrade časí, což se bude, myslím, na Suzuku hodit. No, dobrý. Čekal jsem to horší, v Japonsku často prší a budeme tu mít déšť, ale pouze na kvalifikaci. Závody, tréninky by měly být krásné, slunečné, takže fajn. A tady to máme detailněji a vypadá to, že v úvodu kvalifikace nebude pršet, že možná ještě rychle stihneme vyjet na trať a zajet nějaký čas na suchých pneumatikách. Čekal jsem, že tady v Japonsku se dozvíme nějaké blížší info ohledně té změny regulí. Já mám pocit, že v minulých dílech se to stávalo v Japonsku, ale samozřejmě tím, jak je jiný kalendář a jiný počet závodů třeba, tak to bude možná třeba později na jiné trati. Takže uvidíme. Aston se nám zase vyšvihl na čelo té pomyslné výkonnostní tabulky. My jsme se také zase trošičku vrátili výše, po tom, co jsme byli sesazeni, takže tyhle 2 upgradey nám snad pomůžou. Thank you.
Tak dámy a pánové, kvalifikace nám začíná, ale není čas se vykecávat. Měl by přijít rychle dešť, musím okamžitě na traň, takže jde se na to. Zatím ještě stále neprší. A mělo by to brzy přijít, stihnu to tedy každopádně a je to čtvrté místo z 8 jezdců. Páté. No a jak vidíte, už nám prší. Časy už se nezlepší. Všichni to zdá se stihli. Jakž takž, někdo už možná s lehkými kapkami deště. Ale držím zatím 15. příčku. Bohužel, ale je tu i jedna špatná zpráva. A tou špatnou zprávou je, že nejspíš budu muset odemknout novou sadu součástek a dostat penalizaci. Protože tradičně jsem zapomněl přepnout součástky z tréninku do kvalifikace ze starých na nové. To znamená, že když je pravidlo park ferme, já už to teď nemůžu měnit, aniž bych dostal penalizaci. A tady ty některé, i když jsou jetější, ještě by se dali přežít, ale ten ICE na 77% pokles výkonnosti, možné technické chyby a problémy během závodu navíc, to prostě raději startovat z poslední pozice a mít vůz s plnou výkonností, než kdybychom měli být pomalí a budu startovat, já nevím, z 15. místa a ještě ani třeba nedojedem. Takže já nevím, budu si to muset, já nevím, vytetovat na oči nebo napsat fixem na monitor, protože už se mi to, myslím, nestalo poprvé teďka a v minulosti se mi to stává, že prostě zapomenu před kvalifikací přezout z těch tréninkových součástek na ty čerstvější závodní kvalifikační, takže co dodat? George Russell zvítězil tedy v Q1, no a pro mě nakonec 15. místo na tom mokru už se nikdo potom nezlepšil, Jack 20. no ale realita na startovním roštu bude asi trošičku jiná. Fewer than 12 world champions have been crowned at Suzuka, but who will be tasting glory today at the checkered flag? We're approaching lights out, and we can't wait for the Japanese Grand Prix. Tak dámy a pánové, mraky se nám rozehnaly, sluníčko vysvětlo, čeká nás závod bez deště, doufejme. A uvidíme, jestli někdo bude penalizován tak, že bude třeba startovat ještě pode mnou. Každopádně stejně jsem potřeboval do konce sezóny ještě jednou penalizaci si odbít, protože myslím, že převorovku jsem už tam měl v háji úplně všechny. Takže přijít to stejně muselo. Hamilton, Leclerc, první řada, velice těsné mezi nimi. A za nimi Russell, Sainz, Ferrari, Mercedes, první dvě řady. Norris potom pátý, Verstappen šestý. Red Bulli nic moc. Uvidíme, jestli se třeba Jack neposune. Díky třeba penalizacím ostatních nevypadá to. A pro mě tady poslední řada. Oba máme penalizaci, tak to je skvělé. Manor to jistí z poslední řady. Můžeme už jenom výše. Už jenom výše můžeme, takže paráda. Tak uvidíme, komu to tady půjde nejlépe. Parádní trať, náročná trať, legendární trať. Se tady v historii mnohokrát korunoval šampionem jedna. Nemyslím si, že je možnost, aby se to stalo. Nyní, myslím, že tam ty rozdíly na špici jsou dost těsné. To je nějaký nový závěr, to jsem neviděl ještě. Pojďme se podívat na strategie. Klasika. Zase máme doporučeno jednozastávkovou červená žlutá, jako vždycky. Žádné jiné strategie tady snad ani nejsou. A nevypadá to podle mě moc dobře s tím opotřebením, já nevím opravdu. Dáme červenou na start. Ne, na start ne, na start nedáme červenou. Prohodíme to. Tam budeme zezadu, nevyužijeme tu červenou tolik. Pojďme to přehodit. Takže na druhý stint takhle. To by mohlo být plus minus OK. Těžko říct, kdy jak přezujeme. Nechme to 15-12 takhle. A pak se uvidí.
A bude i záležet samozřejmě na tom, co se bude dít, ale pojďme začít na té žluté. Takže to bychom měli, strategie je připravená a vletíme na to. Zaváděcí kolo. Kromě problému s penalizací ještě je problém trošku se hrou jako takovou, protože Codemasters vydali před natáčením, předtím než jsem začal natáčet, další patch a rozhodli se, že v tom patchi vymažou kompletně veškeré nastavení volantu. Možná to nebylo v úmyslu, možná, že to bylo v úmyslu. Oni tam opravovali nějaké bugy s force feedbackem na některých volantech a tak dále, tak možná, že to bylo důsledek toho. Každopádně veškeré nastavení volantu, force feedbacku, všechno ve hře se mi úplně vymazalo, vynulovalo, jak kdybych nikdy nic nenastavoval. A protože mi nikdy nenapadlo, že tohle Codemasters udělá, tak ani jsem si nikde nezapsal, jako na jaké hodnoty jsem to měl všechno nastavené, ten force feedback. Takže si to nepamatuju a nepodařilo se mi to vyladit, prostě je to jiné, než jsem byl zvyklý strašně dlouho a prostě je to takové nepříjemné a nezvyk. Bohužel nemám více času si s tím hrát, potřebuju natáčet. Takže děkuji Codemasters tímto a uvidíme, jaké další překvapení nás čekají. A co se pneumatik týče, tak vidíme, že tam máme pár jezdců, kromě mě také na mediumkách, Alonso, Albon, Sargent. No a já, můj týmový parťák na softech. Ano, neměl by nás potkat déšť. Tak, jsme skoro na místě. Co děláte, borci? Všichni chtějí doprava, či co? Tak. Maličku pojďme doklouzat na naše místečko. A op! Zelená. Stačí. Červená světla se rozsvěcují, vše je připraveno na start velké ceny Japonska. Světla svítí, právě zaslá, vyrážíme kupředu. Ou, tady bohužel před námi někdo velice špatně odstartoval a zablokovalo se mi tamto místo po té pravici. Objeli jsme je, možná si ještě pozici udržím, ještě tam. Haas drží po pravé straně a teďka zase já tady budu mít trošku výhodu. A mohl bych se definitivně zařadit před něj, povedlo se. Duhen se také posunul mírně. Jsme teď za sebou. A máme tu Sargenta na žlutých. Leclerc, Russell, Hamilton, první trojice. Uf. Opatrně, a tady by se mohla naskytnout příležitost, použiju baterie a pokusím se zaútočit na Duhena. Ale bacha na tuhle zatáčku. Že tady jak je to natěsnáno. Může velice snadno dojít ke kontaktu, ke kolizi, smyk na výjezdu, bohužel. Tady to bude problém, ten výjezd toho vracáku. A také tady budu mít problém o malou chviličku později, protože ten top speed tu nebudu mít moc dobrý. Zvlášť težká, když jsem ještě na žlutých pneumatikách a ty odpichy z těch zatáček nebudou dobré. Podívejte se, Duhen už útočí, obrovská rychlost. Ani baterie mi nepomůže. Ale měl bych mít výhodu zase v té technické části trati. Musím mít trošku větší přítlak nastavený. Je to náročná trať a ten vůz není úplně ideálně ovladatelný stále. Bez nějakých dalších upgradeů, takže potřebuji to kompenzovat občas trošku výše nastavenými křídly. Soupeři většinou volí nastavení vozu spíše na top speed a je to znát, ale držíme se před Sargentem, už se to začíná jemně trhat, potřeboval bych se přes něj dostat, ten na žlutých jako já, vypadá to, že mám lepší tempo. Tak asi nebudu dost blízko, ale mohl bych to tam zkusit fouknout. Už to asi nečekal. Co teď výjezd? A za chviličku budeme mít DRS-ko. Musím se chytnout Joe'a do sekundy. A aktuálně to je pod sekundu, ale na těsno dost. A tady ještě mi upláchnou trošičku v této sekci.
takže musím využít baterii úplně na max na tuhle skoro rovinku. A doufejme, že se to podaří. Joe je v problémech! Joe přede mnou v problémech a tohle bude asi odstoupení. Tak první odstoupení závodu Joe, který přede mnou mu to blaflo, což vytvořilo bohužel pro DRS-ko větší díru. A nemám teď aktuálně tu možnost. Pojďme se zkusit přitáhnout, oni tam budou těsně za sebou, já tady mám vůz nastavený lépe na tuhle technickou pasáž. A mohl bych se docvaknout. Aspoň se o to pokusím. A zatím to nevypadá úplně. Ale myslím, že za mnou Sargent by mi mohl pomoci to tam trošku zezadu špuntovat. Takže aspoň bych mohl mít klid za sebou. Vteřina a půl. Potřebuju to dostat dolů. A povedlo se. Ještě chloupek a budu moci využívat DRS-ko a držet se jich. Baterka zase trošičku pomohla. Teď už ji zkusím pošetřit, pokud nebude nutné ji využít úplně. Tady jsem to trošku podcenil. A náskok zase poroste. Duhem stále 19. přes Sargenta se ještě nedostal. No Duhem by se mohl přes Sargenta dostat, ostatní ne. Duhem by mohl. Tak snad mu DRS pomůže, protože Sargent ho mít nebude, navíc žlutá sada. Tak Jacku, ukaž se. Já už jsem tady v tomhle balíku. Máme 27 kol, DRS-ko právě aktivováno. A za chvilku tu příležitost bude mít i Duhem. Pro mě a pro mou strategii je důležité, že tady jsem teďka v té skupince. Ještě přede mnou je někdo na žlutých. Albon, oba Williamsi šli na žluté. Nepokusili se to nějak rozdělit. A Duhem je před Sargentem, výborně, 17. 18. místo pro nás. Takže pěkný start. Jen vydržet a bojovat. Jsem blízko, blízoučko. Magnus měl trošku lepší výjezd. Vidíme, jestli se s pomocí baterie dokážu přiblížit. Tak to mě trošku překvapilo. Moc nechybělo a byli jsme v sobě. Ale mám ho. Ani jsme příliš neztratili. Albon je stále pod sekundu. Kdo vede naši skupinku? Vypadá to, že to je Bottas a před ním je tam trošku už Joura. Není kterak zásadní, ale je tam. 16. místo, 5. kolo z 27. Do boxu ještě daleko, alespoň pro mě. Bitva nám pokračuje. Počkat, ale Joe neodstoupil. Já se dívám, že je 22 jezdců a i na té obrazovce, takže by měl defekt a jel to opravit, protože jel pomalu, jakoby to nebylo, že by měl nějaké křídlo poškozené nebo něco, vyloženě jel pomalu, tak buď defekt a byl v boxech, anebo prostě nějaký krátkodobý technický problém, který se jim povedlo vyřešit. Takže beru zpět, nemáme ještě nikoho mimo závod a pokračujem. Přede mnou Alex Albon, také na žlutých pneumatikách. Ty vole. Musím tady dávat pozor v té brzné zóně do první zatáčky. Jede se mi dobře docela. V minulosti jsme tady vydali především na té hlavní rovince šílené souboje dvou, tří, čtyř jezdců.
Dočkáme se i nyní. Bottas je daleko, ale já, Albon, Tsunoda, to by mohlo něco být. Albon tam se snažil hledat nějaký prostor, Tsunoda nemá úplně ideální tempo. A vypadá to, že i Albon, i já, i když jsme na žlutých, jsme rychlejší než on. Podívejte se, jak je na něj Albon už nalepený, bude na něj vyvíjet tlak. A já se musím připravit. Dva se perou, třetí se směje, znáte to? Jak to vypadá? Teď se nemůžu podívat, je tady moc zataček. Za mnou Magnussen 1,9. Takže relativně klid. Na DRS to není. Duhen 18. A drží se o Sargent, ale v DRS to není dobré. Tak uvidíme. Měl jsem teď, ty vole, chyba Albona. Probrzdil tam. Teďka možná nebude mít DRS, ne, asi ještě bude mít. Že v detekční zóně byl pod vteřinu, ale nebude mít takový slipstream a já si pomůžu i baterii a tohle by mohlo vyjít na útok. Zkusím zprava se tu dostat. A povede se to, možná ještě tam je. Ty vole, jak to tam podržel na žlutých. To je špatné, protože nám ujedou ostatní, Albon se nevzdává, bojuje, ale uškodilo nám to oběma. Ale pozici jsem získal. Fuf. 15. příčka. Tsunoda přede mnou. Tam to bylo natěsno, já už jsem myslel, že se mi ho podaří předjet ještě před tou zatáčkou. Poslední, před tou šikanou. Nakonec to tam nevyšlo, ale on následně probrzdil, málem to skončilo katastrofou. No a potom se to povedlo dotáhnout do úspěšného konce. Chybička. Tady ten obrubník jsem jenom lehce škrtnul a ideálně ho nechcete se dotknout vůbec. Hrozí tam pruser. 1,6. Leclerc na první pozici. Před oběma Mercedesy, je to tam těsné mezi nimi a my se tady ale dostáváme k nějaké velké skupince, slyší se nám to před náma, Bottas dotáhl nějakou skupinu bojující vepředu. A to je skupina až po 8. nebo 9. místo. Tak to by bylo skvělé, kdybychom se jich chytli, to by byla velká šance. Jak jsou na tom pneumatiky? Ty vole! 30% po 9 kolech, au, tak to není dobré. Na to, že mají vydržet ještě skoro polovinu, ještě jakoby jednou tolik. Ne, myslím, že 15. kolo. No, to je dost. To asi bude na bílé spíš než na červené. Ten předek to schytává především tedy. Au, podívejte se na to! Jak se to tu celé naštosovalo, tak buď tam je někdo v problémech, anebo prostě díky tomu, že tam spolu bojovali, se přiblížili k sobě a samozřejmě potom se to tam špuntuje celé. A už jsem u nich, tak jsme v tom a vypadá to, že to je Norris 8. Kdo je na čele tohoto našeho dlouhého vláčku. Tak teďka dávat pozor, teď se možná budou dít věci, takže velice opatrně. A pojďme jedna supa a vyzobávat ty pozice po nějakých jejich soubojích a chybách. A nedělat chyby vlastní a no, uvidíme, co s tím pitstopem, jak to vymyslím. Ty vole, oni mě tady vždycky úplně vylekají. Já jsem byl zvyklý, že oni tady většinou brzdili hodně, hodně pozdě ve starších dílech. Mnohem později, než se mi zdálo normální. A teď mi přijde, že tady zase brzdí o chloupek dříve. Opět samozřejmě záleží na nastavení vozu a tak dále, ale
Trošku mě to lekne vždycky, musím na to pamatovat. Mám stále dost baterie na jakoukoliv potřebu, To bylo natěsno, musel jsem vyjet do té špinavé stopy, to těm pneumatikám moc nepomůže. Pojďme si tam fouknout trošičku baterie, přiblížit se. A možná tady zkusit zaútočit, když dobře vyjedu z té zatáčky. Smyk, jo? Já nesmím nic takového říct, protože vždycky to přivolám a poseru to. Přesto se tady udržíme. Není to nakonec špatné úplně s tím top speedem. Záleží, s kým se porovnáváme. S jakým týmem. A vidíme tu pitstopy, první pitstopy, samozřejmě, jestli na červených budou mizet do boxu trošku dříve. Už v 10. kole první pitstopy a útok na Tsunodu, který jde na tu vnitřní stranu. Teď mi to tam poslal na brzdy, dost pozdě naopak. Ještě ho tam mám, domácí jezdec. Chce samozřejmě zajet co nejlépe, ale povedlo se mi ho zdolat. Zatím dobrý, dámy a pánové. Několik jezdců se dostalo, a vidíme bílé pneumatiky, nazouvají, no asi to budu muset také provést, protože tohle vypadá špatně. 4 kola ještě vydržet. Bude hardcore, ale hlavně ten druhý stint na červených vydržet 12 kol, to bude teprve hardcore. Takže uvidíme, Ano, vím, kámo, vím a přemýšlím, co s tím udělat. Další várka pitstopu. Teď se nám to vyčistí, podívejte se, kolik jezdců tam je v boxech. Doufáme, že se tam posekají. A jsem pátý. Pískaj konec. Červené lajky, jdeme domů. Jdu ven v boxech také. Ještě se s tím jede dobře. Mnohdy, když už to mám jakoby to opotřebení ve žlutých číslech, tak už to smíká dost brutálně. Teď to ještě jakž tak drží OK, ale ono to pak může přijít raz na raz. Uvidíme. Zatím jedu. Undercut by ale mohl být silný, takže zase musím myslet na to, že mě můžou undercutnout. Ale když to vydržím a budu mít červené, tak zase bych mohl mít výhodu potom. To bude těžké. Další pitstopy, to jsou poslední jezdci na červených, podle mě. Zvládli to do 13. kola, no, tak jako... Mohl bych i já potom v tom druhém stintu těch 12 kol dát. Dokud nebudu ztrácet nějak extrémně moc, tak to zkusím tu strategii dodržet, naší naplánovanou. A jsem druhý. Fernando přede mnou je na stejné strategii. Teď tady ale nastane trošku průser, protože samozřejmě ti rychlíci ze špice, co dostavěli, tak budou za chvilku za mnou a to bude nepříjemná ztráta času, ale potřebuju vydržet ještě pár kol. Takže buď přezuju na bílé teď, anebo je budu muset pouštět prostě a nebojovat s nima. Nějak co nejrozuměji. Fernando jel do boxu. Jsem první. Ale už tu jsou ty Mercedesy, jako nemám modré vlajky, takže jako nemusím pouštět, ale... Takže si prostě pojedu svoje. A když zaútočí, tak prostě nebudu se prát. A zbytečně ztrácet čas.
na mě nalepený neskutečně, ty vole, nesešrotuj mě, kámo, hlavně. Ajajajajajaj. Jeď, jeď. Teď mám lepší výjezd. Jeď. Ještě i Hamilton se tam cpe. Mercedesy. První, druhé místo a výjíždím mimo. Už to začíná být průser. No ještě jedno kolo. Ještě jedno kolo, aspoň musím vydržet. Teď jsme na tom jak? 51%, dobrý. Ajajajajaj, už se přiřítili Ferrari a nějaký Red Bull, myslím, ale v tomto kole zamířím do boxu. Vydržel jsem aspoň do toho 15. Prodlužovat to nebudu. Ten pitstop už je nutný, takže tam pojďme zajet. A uvidíme, kam se propadnu. A budu na červených pneumatikách. Možná to je hovadina a riskantní manévr, ale mohlo by se vyplatit a my jsme v pozici, kdy prostě proč to nerisknout? Nemáme moc, ty vole, jsem tam najel do nějakého předmětu, do nějaké, ty vole, nevím čeho. A vypadá to, že jsem přibližně tam, kde jsem byl, ale na červených pneumatikách, zatímco ostatní na bílých a žlutých. Ale vypadá to, že tady jsou obří děury. To je Tsunoda přede mnou, byl jsem před ním, pochopitelně undercut na čerstvé ho dostal přede mě, ale teďka bych ho měl rychle stáhnout a předjet, ale nesmím ty pneumatiky zase příliš rozpalit. Je vždycky zajímavé, jak se to boxy roztrhá, jak jsme tam byli v obrovském vláčku, snad 8 jezdců natěsnaných na sebe a teďka velké rozestupy. Russell Hamilton, Leclerc, Sainz na čele a mám dost baterie, takže si pomůžu také. Nedaří se mi docvaknout, bohužel ani na těch červených. Přiblížil jsem se Tsunodovi velice rychle, ale teď prostě to je pořád kolem vteřiny. Tady budu potřebovat pomoc DRSka, které bych už měl mít. A to už by mohlo být potom definitivní, taky můžu později nabrzdit s těma červenýma čerstvýma. Tak toho pojďme využít. Tsunoda nebude problém. Problém bude potom dotáhnout tu mezírku, co je před ním. A pak už je tam více jezdců. Tak bohužel ani tady na rovince to nijak nevyšlo. A teď už jsem opravdu blízko. Tak znova souboj s domácím jezdcem. Ty vole, smyk! Ty vole! No, chybička. A zase, co jsem najel, jsem ztratil. Není to až tak velký rozdíl tady na Suzuce, žlutá, červená, jak jsem si myslel, jak jsem doufal. Takže uvidíme. Na bota se pořád ztrácíme kolem 5 vteřin. Nijak se neblížíme. Ani tady to nepůjde. To snad není možné. Nemůžu se dostat přes Tsunodu. Jsem teď hodně blízko, ale na bota z toho samozřejmě všeho využívá. Tady mi vždycky ustřelí trošku v téhle zatáčce, teďka tady bude asi příležitost. Bohužel ještě baterie, musím, nemůžu. Tak co teď? Já jsem vystřelil jako raketa z té zatáčky. To bude až ke zdi. Mám ho konečně. Ty vole, tak to zabralo mnohem více času, než jsem si myslel. Nevím, jak je to možné.
že v prvním stintu na žlutých to bylo tak dobré tempo i v porovnání s některými mými soupeři a teďka na těch červených, když jsem čekal, že to bude skvělé, tak to tempo není vůbec dobré a Tsunoda bude chtít znovu útočit, já se tady musím bránit a to postralo průjezd tou zatáčkou. Bottas 6 vteřin vzdálen, 7 kol před koncem, to nevěstí nic dobrého a sekl se mi ukazatel všeho, to je v prdeli. A podívejte se na to, tady se nám přiřítil nějaký jezdec ještě zezadu, o kterém jsem vůbec nevěděl, že Tsunoda útočí. Povedlo se mi restartovat alespoň ten ukazatel rychlosti a převodu a otáček. A vypadá to, že už postupně naskočily i ty ostatní panely. A to je Albon na hardech, který neskutečným tempem nás dojel a to opravdu nevím, co se tady děje, ale z nějakého důvodu, čím tvrdší se hra tady na Suzuce, tím rychlejší. A já jsem na těch softech úplně v prdeli. Oproti prvnímu stintu. A to jsem ještě nezažil asi. Tohle bude boj. A Albon. Neskutečná přilnavost. Velice dobrá rychlost. Ty Williamsy jsou rychlé. Na rovinkách. Ale ty vole! Brutální smyk a ztráta pozice. A podívejte se, kolik dalších jezdců je tam za námi. Je to Hülkenberg, je tam Duhem nebo Magnussen. Ty vole, ještě 5 kol do cíle, musím vydržet na těch zatracených červených. Wow. Tak to se opravdu nevyvíjí podle prognóz a podle představ. Ty vole, už se to nedá řídit ani. Navíc ty pneumatiky asi ještě odejdou i. 5 kol do cíle, Haas útočí. Oni to teď budou posílat do každé zatáčky, musí dávat velký pozor, aby nedošlo ke kolizi. Oba Haasy jsou tam za mnou a někde je tam i Jack. No. Tak nevím, jestli je to nějaká novinka v novém patchi. Ale zásadní rozdíl. Ten první a druhý stint. Další útok. Tentokrát už úspěšný, neúspěšný. Ty vole! Rána od Hülkenberga, který se s tím nestral a napál to tam do mě a oba Haasy jdou přede mě. Magnussen tam vyváděl nějaké šílenosti v té první zatáčce. Nejprve dupne na brzdu, pak dá ještě v zatáčce plný plyn, pak zase dupne na brzdu, úplně takové kyvadlo. Podivné. Já už jsem v čudu, mně normálně přijde, že to je nějaký bug a že prostě softy se chovají jako hardy a hardy se chovají jako softy, protože si vemte i ten první stint, kdy já jsem měl naopak tvrdší pneu než mý soupeři, měl jsem žluté, oni měli červené a přitom jsem s nimi v pohodě držel krok, bojoval jsem s nima, předjížděl jsem je v pohodě a teď ve druhém stintu, kdy naopak já mám červené a oni mají žluté a bílé dokonce, tak jsou stonásobně rychlejší. Opravdu si to nedovedu jinak vysvětlit. Takovýto drastický skok. A drasticky odlišný příběh dvou stintů smyk. A Williams útočí. A Duhem útočí. Posledních pár kol do cíle. Duhem mě chce obět zleva. Ještě se mu to nepovedlo. Asi to nepotrvá příliš dlouho. Sargent na těch bílých ujede asi nejspíš. Jack je na mě nalepený jako klíště a my budeme výjíždět do posledního kola.
Duhem s DRSkem jde přede mě. Pokusím se ho udržet a ještě mu to vrátit. Ale... nic moc... už to nezmění. Ať už bych ho předjel nebo ne. Neuvěřitelný závod. Opravdu zvláštní závod. Skvěle to bylo rozjeto. Opravdu jsem cítil, že mám šanci na body. V prvním stintu na žlutých jsem se vyšvihl dost vysoko. Předjel jsem postupně do zjezdců. A podle všeho druhý stint měl být ještě lepší po přezutí na měkčí čerstvou sadu. Ale realita je úplně odlišná, rozpadlo se to jako domeček z karet. Najednou všichni mý soupeři nabrali neskutečné tempo a nebyl schopný jsem se nikoho udržet. Dejte vědět, jestli jste se s něčím takovým setkali, ale tohle je pro mě poprvé. No. Zajímavé. Pneumatiky už jsou naštrot samozřejmě, ale to teďka jakoby v závěru pochopitelně. Ten stint nebyl dobrý úplně od začátku, ten druhý. Je to tady. Zvítězil Russell, je to double pro Mercedes. No a... pro nás... zklamání. Tady jsem opravdu cítil šanci na body. Nevím, z jakého důvodu jsem jezdcem dne vyhlášen. Tady opravdu absolutně nemám nárok na tuhle cenu. Takže si to vemte zpátky a dejte to někomu, kdo si to zaslouží víc, protože tady opravdu nevím, co se dělo. Přesto ale zajímavá zkušenost. Trať solidní, dobře se tady jezdí a je to super pocit a zážitek. No a tak toto vypadá tady ještě celkově. Leclerc, Verstappen, Sainz, Alonso, Perez, Piastri, Norris a Gasly. Ještě na bodech všichni, jednozastávková strategie, Russell i nejrychlejší kolo. No a z 22. místa na 20. To nevím, jestli si zaslouží úplně jezdce dne. Myslím, že tady jsou lepší kandidáti. No za mnou aspoň De Vries a Zhou Guanyu, který měl nějaké problémy v úvodu a dvě zastávky jako jediný v boxech. No, tak to byl masakr. A pojďme se podívat na celkové pořadí. Verstappen 28 bodů náskok, Mercedes za ním, Perez to kryje zezadu a potom oba vozy Ferrari, Leclerc s velkým náskokem před Sainzem. Naštěstí mi největší soupeři jsou na tom bodově stále stejně, takže mi nijak neutekli. A ty Alpiny, to je prostě masakr. 44-44, celou sezónu se drží strašně podobně, teď už jsou dokonce na stejnou bodově. Což je drsné, no a tak toto vypadá za mnou. V poháru konstruktérů držíme osmou příčku, tam se také nic moc nezměnilo. První Red Bull o 6 bodů už jenom před Mercedesem, Perez bude muset zabrat. A Ferrari potom třetí, my tady osmý, jak jsem zmiňoval. No tak to bychom měli. Překvapivý závod. Neumím si vysvětlit, čím to bylo. Dejte vědět do komentů, co myslíte, čím to mohlo být. Ale ještě jsem se s tím nesetkal snad. No uvidíme, co nás čeká příště. Katar. A tam se těším. Tak doufejme, že tam se nám pojede dobře a vyjde nám nějaký pěkný závod a pěkný výsledek. Teď se ale loučím, mlčím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne, naviděnou, naslyšenou. Díky jako vždy. A co takhle kliknout? Sem, například na playlist. A nebo sem, či sem. Třeba vás tam zaujme i něco dalšího, hodíte očkem a já vám budu strašně zavázat. Díky moc vám všem, zatím čus.